Takže zdareček blbeček, já jsem u dalšího večerního videa a dneska tady máme takovouhle věcičku, tenhle skate a já to nebudu okecávat, dejte like a odběr, zapněte si zvoneček, ať vám neubývají videa, bude to dost, ještě 55 videí třeba uděláme, no prostě budeme to každý den přidávat, každý den udělám tak 3 videa, takže budu prostě to začít stříhat, no. Nebudu to vykecávat a jdeme na to. Mám tady takový menší levelík. Tady mám level 0, level 1, level 2, level 3. Tady bude ještě level 5 a jdem na to. Tak ukážu vám, jak to mám. Mám tady takový playlist. Tady koukejte a tady to mám takhle. Vidíte? Tady mám prostě 0 a tady to nejde vidět, ale mám tam mili 0, takže jdem na to a dávejte, jak říkám, odběr, like, zapněte si zvoneček, ať vám neubývají videa. Za 7 odběratelů vyjde nový song a nebudu to dělat tady sám. Bude mi tady pomáhat i Tofík. Když tak, jestli nevíte, co je tohle, tak to mi ulepšuje zvuk vlastně. To mi bere, můžu si ho stříhat a tak. Za mnou bude i akustická pěna, už ji mám tady připravenou tady. Prostě a tak dále, prostě, ale jdeme na to. Tak, jdeme na to, tohle je můj skate, asi takhle budu začínat vždycky. To je docela dobrý. No, když taky není nějaký ráno, ani to je večer a já vždycky dělám večer videa, protože nějak se s tím přidává boost, takže vy to neuvidíte, možná teda. Tak jdu přeskočit militečku. Čekat. To musím přeskočit. Dobře, tady mám skate a tady to musím fakt... Tuhle militečku, tady je militečka a musím přeskočit. Dobrý. Neviděli jste to, ale trošku jsem to dal jako. Jo, mám to, akorát mi to spadlo. Tak jdeme na level 0 normálně. Takhle mi to zase spadlo, takže berem. Jo, tak to bylo dobrý tady. No, nechytil jsem to. Jo, to bylo dobrý, tady level 2. Počkej. Ten padá. Jo, tak to bylo taky docela dobrý. Tady mám větší, trošku to ještě zvětším. Tak. Já to tady zvětším. Tak. Trošku dobarvím. Moc to nejde. Ale píše to. Nekupujte. Nebo já jsem to nekoupil, můj táta pracuje ve Ferreru. Tak, doufám, že to zase vidíte, jdu na level 3. No, dal jsem to na zem, ale myslím, že půlka jsem to takhle dal, takže jdeme na tady 4 a poslední 5 a z levelu tady 1 jdeme na level 2. Tak, tady 4. To jsem přejel, to říkám, že ne. Tak, tohle bylo hezký a přejel jsem to takhle. Počkej. Jako já. A doufám, že takhle to nepřijelo. Doufám, že to skočilo. No, tady poslední a
jdeme do levelu 2 a dneska bychom se mohli dostat tak do levelu 5. Už natáčím přes 5,3 sekundy, takže 5 minut a 3 sekundy. Tak. Jo, tak to jsem dal a teď jdeme na level 2. Tak, level 1, tak a jdeme do level 2. Já to jdu vytvořit a jdeme na to. No jako myslím, že do 5 se nedostaneme, protože level 2, ta 6, 7, 8, to je mega dlouhý, má to tak 2 metry, nevím. První má ani na 1 metr skoro, no. 7, tak půlka. A to dám tady sem a já vás jdu na to ukázat. Tak. Doufám, že na to vidíte dobře, tady mám můj skatík. Tak, třeba to připravit. Musím to dát. Ale tak to bylo někde tady, kdyby jsem to neposunul. My lidi, myslím, že tady to bude dobrý lidi. Takže jdeme rovnou se převehnout na level 7. Tak. No tak to jsem pokadil. No. Tak to jsem přeskočil jako, akorát jsem tady měl. Takže myslím, že tohle by bylo dobrý. Tak, tohle je 8, můžete to vidět. Tady, bum. Je to úplně dlouhý. Tak, jdu si to dát sem a jsem přeskočil sem. Tak, připraven. Pak dám to takhle a já to takhle to skočím. Dělám si srandu, nestopnu to. No, mě to zase spadlo, kdy to nebude padat. Lidi, musím to ještě dokončit. Tak. Jsem si proto musel zajít, já nemám sluchátka, mě se sundali. Tak. Takhle. Tak, 3, 2, 1. No lidi, spadlo mi to, ale myslím, že by to mohlo být dokončení, pokud chcete v tomhle skateu takhle pokračovat, udělám možná jiný videa a tak dále. Pokud chcete jiný pokračování, tady vezmu sluchátka, ten mi spadlý. No tak, pokud chcete pokračování, tak napište do komentářů a zatím pa.